Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Svozil. Pane Svozile, vy jste byl u jednotky Urna, že jo? Ano, děkuji. Ne, ale jestli byste mohl vy sám stručně říct jenom takový svoje kurikulum, víte, pracovní. Myslím. Já si vás možná nejdřív podplatím, jestli dobře. Teda můžu. Já jsem vám přinesl nášivku, slavnostní nášivku útvaru rychlého nasazení. To je jednotka rychlého nasazení, jo? Útvar rychlého nasazení. No to je jedno, ne? No, tak jako záleží, kde jste sloužil. Tak jako pokud, jo, takhle. Pokud jste bývalý urňák, tak si na tom trošku zakládáte možná. No. Kdybych byl bejvalý urňák. Kdybyste byl bejvalý. Ono mě není sympatický to slovo urna. Je to hnusný finish, ale... No ne, mě to přijde, kde děláš v urně, no tak to je jako opravdu... A já bych hned měl tendenci říct, to není na dlouho asi, viď? Je to zase, jako... Děláte Binec někde jinde, jako je to... Není to zase tak špatné. No, ale tak řekněte to stručně, tak jako... Aby... Charakteristika toho útvaru? Ne, vaše, jak si ten váš pracovní... a zkušenostní, jak si tu kariéru vaší v tom oboru. No v tom protože oboru. Já to nechci říkat, protože tomu moc dobře nerozumím. Tak vy jste se staral o ostrahu, že jo, nebo dělal ochranku, ale byl jste v zahraničí jako voják nebo jako policista, že jo. Děkuju. No. No vy furt děkujete, ale máte to říkat vy. No já jsem vás uplatil právě proto, no. Abych toho mohl říkat mý. No, tak vy jste byl jako policista v Afghánistánu třeba, ne? Tam jsem se mihnul, ale nebyl jsem tam jako policista, se sloužil hlavně Irák, Pakistán. Irák, moje Pakistán, jako oblíbený Pakistán destinace. Dobrý, no. A bylo to v podstatě vždycky v době, když se tam... Něco dělo. Něco a tam jste byl jako voják teda, nebo ta jednotka? Nebyl jsem jako voják. My jsme útvar rychlého nasazení, to je policejní složka. Naším úkolem bylo, složka, no. Přesně tak, naším úkolem bylo chránit občany České republiky, kteří tam plnili nějaký úkoly pro stát. Čili když jde třeba Pakistánu velvyslanec, tak má někoho z jednotky nebo z útvaru teda. V době, kdy to bylo třeba, tak měl někoho sebou. A nebo vás několik bylo, kdo zajišťoval. Se bezpečně to. Dostane tam a no a to, tak to je důležité, protože o to tady dneska jde. Ano. Já třeba bych se rád dostal k tomu Putinovi. To asi nepůjde úplně snadno. No vy chcete povídat o něm? Nepovídat, nějaký typ jako... rozumíte, já si představuju, že přiletím teda dejme tomu do Moskvy. A teď kam jako? No, musíte začít s takovou drobností, jak přiletíte do Moskvy. To nechte na mě. Mám svoje lidi. Nebudem to pitvat. Jsem tam, to se jmenuje Šeremetěvo, nebo jak se to jmenuje, že jo? No. Jsem tam a teďko bych třeba měl někomu zavolat, ne? Kdo by mě řekl, kde zhruba vůbec může být? Nebo tyhle lidi, když jsou takhle chráněný, a on bude hodně, že jo, tak jsou na místech, oni mají ty bunkry, ne? Tak... Ale to se vy asi chcete slyšet, jestli se k němu dá dostat. Já vám můžu ve zkratce říct, že ne. Jo? Jako, ale to říká vždycky... každý a proto to je, jak ale, to je. Hele, se v práci jsme vždycky říkali, jako to jsou takové ty situace, kdy tenhle ten akt je vaše poslední dobrodružství. Jo? To já si prostě... představuju, Putinák sedí u stolu, já se z okna a říká, kdo to sem jde? Jo, tak takhle, když sedíte na ambasádě, kde je to míň exponovaný, tak si to říkáte každý den, že jo? Kdo to sem jde? Ne, tak řekněte mi, ta ochrana, třeba ne taková, ale taková běžná, co se dělala, asi se moc neliší, ne, v zahraničí. Liší se hodně se liší. No tak... No tak je jasný, že asi... My nejezdíme klasický ochrany někoho, kdo se chce podívat do Paříže. Jo, no jdete do míst, kde buď po válečným konfliktu, nebo ještě probíhá nějaký konflikt. Aha. Většinou už je to spíš poválečný a teď takový ty půtky, teroristi, nová vláda, nebo ten, kdo podporuje novou vládu. A tam se musíte připravit na věci, které v civilním sektoru moc neznáte. Tam prostě no tak, ale mě to popište, například, já budu třeba vyjednávat český, jo? Páni. No byl tam někdy nějaký český vyjednavač, tak to bylo, ne? Já myslím, že můžu říct, že ano. No. Ale co by tam dělal jako s naší misí? No tak já, co bych musel být, abyste mě vy jako chránili? V podstatě my jsme tam byli od toho, že když velvyslanec měl domluvit prodej nějakého komponentu, který je zajímavý pro Českou republiku, tak aby se mohl dojet na to... Podívat.
podívat a domluvil na tu schůzku. Na to byla naše práce, aby tam bezpečně dojel. Ano. Jo, no, musíte ho zasvětit tomu. Do tak toho, co se jeli, vidí, no. Ta... Tak já bych si jel koupit nějaký vybaveníčko. Výtečně. Na tu cestu pak za Láďou, ale tady bych si jako šel něco kopat. To byste mě doprovázel vy jeden nebo dva? Ne, vždycky máte tým. Ten tým, jeden člověk je v podstatě důležitý jenom proto, aby ten člověk měl pocit, že má tu ochranu sebou, ale o jeho ochraně víceméně nerozhoduje. Na tom máte jeden tým, pak druhý okruh. Když máte štěstí a jste prezident velký země, tak máte těch okruhů několik. Každý má jinou práci. No tak to u nás ten prezident má jeden okruh a je rád, že je rád, ne? To se zase úplně jinde, jo? A ještě půlka kruhu chybí někde, protože jsou nemocný a no, tak. No, tak hele, to si nebudeme říkat, co mají prezidenti velkých zemí, ale tak já bych jel, třeba bych řekl, že chci jet se Svozilem, že ten je dobrý. To děkuju a myslím, že byste nebyl daleko od Prahy. No. A vy byste vybral další lidi, to byste vybral vy, nebo... Ne. Já jsem tam od toho, abych udělal práci. Od výběru lidí, tam mám svoje nadřízené a určitě tam bude nějaký psycholog a lidi, kteří analyzují. A kolik by nás třeba jelo, kdybychom jeli kupovat takovýhle hračky nějaký, jako nějaký zajímavý, z dalekohledem? V který zemi? No, třeba v Pakistánu. Tři. Tři bychom byli? No, chtěl jste nějaký číslo. Tak... No dobře, v Pakistánu tři. Vezmete všechno. A v Iráku? V Iráku... Hlejte se, jako asi by bylo diplomaticky říct víc než 5 a méně než 50. Víc než 5 a méně než 50 v Iráku? Jako já bych nechtěl úplně říkat, kolik lidí mají k dispozici, na které já myslím. Ano. A Findy? Findy, všechny. Co všechny? No, já nevím, jestli jste se někdy to volali po Indii, tak tam... Jaký rizika hrozí v těch jednotlivých zemích? Tam, když jdete ve třech, tak druhýho hned ztratíte, takže jako... Jak to? Jich fakt hodně, furt se o vás třou, cítíte všude nebezpečí a oni úplně nevědí, že máte jít za tímhletím a vezmou si vás vedle. Jste rád, když se vrátíte s korálkama, no, takže... Při vás. Někdy to je víc sranda, než opravdu no, ale teďko, náročná tak věc, dobře, ale tak... já to fakt neměl bych to asi zlehčovat, jako, jestli se dívají. No to nezlehčujete, no tak dobře, aspoň víme, jak to je, no. A teďko dobře, tak bychom vyrazili v nějakým týmu podle toho, v jaký zemi by to bylo. Ano. Bych dostal ten tým. A teďko mě zajímá, jak třeba bychom byli pojištěni proti těm odstřelovačům. Abych nešel jak blbeček a pak jí koupil uprostřed houfu, že byste mě akorát chytli a řekli, tak to je. Asi noční můra každého šéfa ochrany VIP je, že ten VIP se rozhodne, že půjde někam jinam, než se předem domluví. Aha, ale kdybychom šli domů... Ve chvíli, kdy vím, kde se ten člověk bude pohybovat, vys, teda teďkom exponovaný prezident ne, Ukrajiny... Ne, to ne, tohle jsme na nákupu teďko. I kdyby... On šel na nákupu, to je jedno. Každopádně já podšlu předem tým, který mi vytipuje nebezpečný místa. Ty nebezpečný místa se někdo půjde podívat. Mám víc složek, jsem zabezpečený dostatkem lidí, tak si to prostě nechám zkontrolovat. Oni to projdou, prohlídnou střechy. Přesně tak. Jo. No a pak máte tým, který to neustále... Počkejte, oni tam zůstanou nebo se vrátí a řeknou, tam je to v bezpečí? Teď to chci říct. Máte tým, který tam zůstává a tým, který to už jenom pozoruje. Já bych chtěl na všech střechách někoho mít. Tak to se musíte nastěhovat do větší země. Tady by vám to brzo došlo. Tady vám to brzo došlo. Dojdou prachy. Ale... A už si představím, říkaj, byl na ní. Já jsem říkal, že ten vikýř tam je. No, to jsou ty poslední věty. Nebo chráněný. No. Dobře, ale takže... Odstřelovači, to je zajištěný. Takhle vyjdete se mnou, vedle mě, rozlížíte se, máte to sluchátko, že jo? Já jsem vždycky myslel, že poslouchají muziku, ale oni poslouchají nějaký pokyny. Tak jak podle toho, kde jdete s kým. A teďko přijdeme na to jednání a vy zůstanete před tou místností, nebo? To je všechno je fakt strašně individuální podle toho, co to je za jednání. No, když jde nakupovat, tak s ním zůstávám. Někdy poradím s výběrem. Jo, to je pravda, to byste mohl. Jo, někdy potřeba podržet tašku, ono... Jo. Potřebujete splynout, aby nebylo hned vědět, kdo je VIP a kdo ochránce, což je někdy jako fakt jako celkem na prd, tak je dobrý splynout, vzít si podobný sako, vypadat trošičku jako VIP. Jo, že nevědí přesně, koho trefit. Jako, že se může stát, že zabijou sobecky, toho chlapa a vyjdete domů, jako, protože... Sobecky jsem doufal, že budou vědět. To blbě vytipovali, no. No, ale vy jste byl takhle kde třeba? No, říkám, ten Irák, Pakistán... A nějaký soukromý sektor. Třeba ten Irák a Pakistán, tam to je docela jako nepřehledný. Jsou
to absolutně odlišné situace. V Pakistánu jsme byli kvůli bezpečnostní situace, které vlastně hodně způsobilo pár teroristických útoků. My jsme nejezdili k hranicím Afghánistánu, aspoň když jsme nemuseli ani jiném, takže my jsme hlídali našeho velvyslance, aby se mu nic nestalo. Jo, protože ten Islamabad byl relativně bezpečný. No a když pak vypadnul ven z města, tak jsme udělali všechno pro to, aby se zase vrátil. A Irák byl horší? To je úplně o něčem jiném. Tam si musíte projít vojenským výcvikem, tam prostě se připravujete i na to, že vám to auto někdo nehybní. Vy musíte najít bezpečný ukryt. Nejtěžší je vždycky, když vám střelí někdo do auta, to auto zastaví, zůstat v něm. Jako to je nějaká instrukce, jo? To je asi nejtěžší okamžik a vlastně to je chvíle, kdy si můžete říct, odkud to přišlo. No to není vždycky. Čili jako takticky, když mě trefí auto, to zůstane štajf, tak... To, co ukazují ve filmech. No. Hned otevřou dveře a všichni, když střelí do komaru, to prosím vás, to je zůstat v autě. Konečná pro tento. A teď odkud to přišlo? Přesně, hodíte ty... Úplně přesně, to dělá můj syn. Odkud to přišlo? Mezi tím přilítne další. Tak zprava to líká. Ne, vy se neleknete. Vy nemáte čas se leknout. Ale já se neleknu, říkám, viděl jste mě neviděl nikdy. Viděl někdo? Já se zbudím ráno, když mě žena budí, ale... Je pravda, dobrej to. Může se stát, že tam někdo usne a lekne se, jo, ale většinou se zeptáte... Takže počkejte, po zásahu zůstat na místě. To je fakt těžký. A říct si, jako odkud to přilítlo. Mm-hmm. A teďko třeba vím, že to přilítlo, když to zjistím, že opět, když mě to proletí zezadu dopředu, no tak... Tak to byla jiná ráže a to neřešíte už nic. Tak. Jak jiná ráže? No, protože ty auta jsou většinou pancéřový. Aha. A do toho nevletí kde jaká potvora. A když to proletí, tak jasný. Když už to proletí, tak to nemusíte řešit. No. Že naopak odevřu v okna ještě. Jak říkal Forrest Gump, o starost míň. Jo, tak to ne. Adios. Je to tak, no. No, čili zůstat sedět, uvědomit si, odkud to přišlo a vystoupit na druhou stranu teda. Ideálně. To bylo zleva a já vás přečůrám, já vystoupím. Celkem dlouho na to cvičíte, jo, aby... Když vám to někdo otevře na druhou stranu, tak nemáte ani čas mu říct, ty to neudělal dobře. Dobře. No a teďko, a co dělám dál? No, pak musí... Takhle, taktiku úplně nepopíšu, ale musíte vědět, kam půjdete. No, abych šel domů nejradši, kdybyste... Nebo na ambasádu, nebo někam. Ideálně, ano. A vy vlastně jste, někam jste odjel, ten nákup nevyšel. No. A chcete se vrátit, ale vy tam třeba jste daleko od toho místa. No, tak bych šel do tak nejdřív toho VIP musíte dostat na bezpečné místo. No. A to se prostě už musíte orientovat v té vojenské taktice. Tam už nejedete klasickou osobní ochranou, protože vy musíte to místo nejdřív dobít, zabezpečit, ten VIP se tam musí schovat. No a pak se přesunete. Musíte to místo nejdřív dobít, takže vlítneme do obchodu, seřežeme prodavačku a řeknete, asi sem dám Honzu na chvíli. No jako, asi nejlepší možný scénář, jo? Jako, kdyby tam byla nějaká pohoda. Nedívejte se na zem. No ne, ale tak zážitky. Vlastně jde o to teda, ukryt se to organizujete vy v takovémhle kritickém momentě, jo? Podle toho, jestli jsem ještě osobní strážce nebo velitel týmu. No to zjistím kdy, jako. To, že vlastně, mi řeknete, podle promiň, toho, já nejsem proletí. Velitel a ten přijede za 10 minut. Velitel totiž rozhoduje o takových věcech, jako co se kdy a jak se začne. Aha. A potom ten, kdo drží toho VIP, no. Tak určuje, který barák vlastně oni mají pak ochránit a z kterého se pak půjde. A vy máte teda vysílačky mezi sebou nebo umývají? Když se začne střílet, tak jedete na gesta nebo ty vysílačky no někdy. Já vím, ale jaký bude gesta, tak na to, co na mě střílí. Netrefil, ale... A tak ono, někde by to... Víte co? Spíte. Co? Tak třeba to někde, nějaká australská končina by to... Co to je tohle? No, tak uspával krokodýl Dundee, ne? Toho... Jo, Dundee, takhle. Já myslím, že jich mu ukázal kornuta. Ale vy teďko teda děláte hot jogu, nebo jak se to jmenuje? Ano, učím u pěti den hlavně. A co to je yoga, krásný. Jako tahle ta vaše? Čím se liší od normální jogy? No v podstatě jenom tím, že máme teplíčko. No, máme základní polohy jogy. Já se to ještě učím po kolik? 10 letech?
se omlouvám, že se obracím na publikum, ale nejsem si úplně jistý, ta hlava, tě, víte, dlouho do toho bušíte. No, ale otázky si musíte dvakrát zopakovat. No ne, ale tak ta yoga je vlastně jako standardní, plus tam něco je navíc, hot yoga, nebo psa? Máme tam teplo a skvělý instruktor. Jo, hot je jako to horko, jo? Hot, ano. Aha. Jo. A pozval bych všechny chlapy, jo, protože proč když chlapy? Vidím ten stav těch chlapů, je mi z toho úzko. A co se vám nezdá na chlapech, jako nebo co? Kde mám začít? Kolik máme času? 2-3 minuty a začnete hlavně u sebe, no. No, tak helejte se, vyšel jsem z útvaru, na urně jsem byl samozřejmě capo di tutto, zvedal jsem všechny váhy a byl jsem všude mistr. No. Přišel jsem na jogu a cítil jsem se fakt jako blbě. Zjistil jsem, že si nedošáhnu. Málem, jak jsou ty testy na špičku nosu. Potřeboval jsem fakt jako dostat problém zpátky do hormonie můj svalový korzet. No, tak já vám něco řeknu. Já nic nezvednu, nic ne to, ale na špičku nosu bez problémů. A korzet nepotřebuju, protože jsem úplně v parádním stavu. A taky na to mám dobrý rypák, to se nedá minout. No, ale vy jste se rozuměl s mojí paní. Já si vůbec s ženama rozumím. Martin Svozil! Děkuji. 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 Děkuji.